Nazdár, bráchové a ségry. Vaši milovaní vedoucí na vás myslí, i když se nemůžeme vidět na schůzkách a setkáních. Proto jsme pro vás vymysleli týdenní výzvy. Wow! Yeah! Abychom se trochu protáhli, zasmáli se a aby nás ze židle nebolelo těch našich 5 písmen. Zadek. A cože to vlastně ty týdenní výzvy jsou? Každou neděli v poledne se na našem YouTubeovém kanálu objeví nové video. V něm ukážeme 2 nové výzvy. Jednu pro světlušky a vlčata, jednu pro skauty a skautky. Pak je týden čas na to, abyste se výzvu pokusili splnit. A jak dokázat, že jste výzvu splnili? Udělejte si fotku svého výtvoru nebo sebe, jak výzvu plníte. Tuto fotku pak pošlete kdykoliv během týdne na e-mail 2domo@scout.cz. Do předmětu mailu pak napište slovo výzva. Vaše fotky z výzev se pak objeví na našich oddílových stránkách v sekci výzvy. Ne, že to necháte na poslední chvíli. A jak bude první výzva vypadat? Pojďme na to. Nejprve výzva pro světlušky a vlčata. Vypravíme se do lesa. Je podzim a i lesní skřítkové si chystají své domečky na přezimování. To, že žádné nevidíte, to bude vaše první výzva. Najděte si v okolním lese nebo ve své blízkosti pařez a z něj vytvořte co nejhezčí domeček pro skřítky. A může to být i tajný bunkr. Výzva pro skautky a skauty bude také na podzimní téma. Rozhlédni se kolem. Najdeš spoustu různých barev a tvarů listí. Příroda má téměř nevyčerpatelnou zásobu. Tvým úkolem bude vyrobit si herbář s co nejvíce zajímavými barvami a tvary listů, na které narazíš. Určitě se ti povede vytvořit náramné umělecké dílo. Svůj výtvor si vyfoť a fotku pošli na e-mail 2domo@scout.cz, a to do neděle 15. listopadu, kdy se objeví nová výzva. Všechny fotky tvé i ostatní uvidíš v sekci výzvy na stránkách našeho oddílu. A to je pro dnešek vše. Pod videem klikni na tlačítko odebírat, aby ti žádné další video neuniklo. Pojďme s chutí na výzvy a uvidíme se zase za týden.